Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde si dnes uděláme video na pomezí několika žánrů či témat, protože se to bude týkat literární historie, literární teorie a zároveň i nějakého širšího fenoménu, kterému říkáme tradice. A pohybovat se budeme především na začátku minulého století a v meziválečné době a budeme sledovat například Osipa Mandelštama, některé české autory, ale přeci jen hlavním hrdinou dnešního videa je T.S. Eliot. Že ač původem Američan, tak jeden z nejvýznamnějších zástupců té britské moderny, takzvané, a taky teoretik literatury. No, z Eliotova díla potom hodně čerpala takzvaná Nová kritika, což byla v Anglii a v Americe dlouhá desetiletí vlastně nejmocnější literárně vědná škola. A jak napovídá název videa, tak pokusíme se dneska nějak zjistit, jak se v dějinách literatury měnil náhled na tradici. A zároveň to zkusíme uplatnit i na současnou situaci, tak nějak částečně aspoň. No, nebo na jakýkoliv bod v dějinách, když nad tím tak přemýšlím. No, protože nejen v literatuře, ale v jakémkoliv umění a dokonce snad v jakémkoliv oboru lidské tvořivé činnosti se, myslím, pořád dokola potýkáme s otázkou, do jaké míry má hodnotu inovace a do jaké míry máme naopak zachovávat tradice. Sám jsem v různých recenzích. Několikrát použil fráze jako básník nepřináší nic nového, nebo literární vědec XY svou knihou v podstatě jen opakuje již dříve vyslovené teze. Chápal jsem to jako výtku samozřejmě. Taky jsem pak za to několikrát dostal přes prsty. Že? A když říkám, že tenhle problém se netýká jenom literatury, tak vás všechny hnedka napadnou myslem i desítky případů. Jo, nějakých situací, v nichž se střetávají ideje tradicionalismu a novátorství. No, v politice se jedná o věčný souboj mezi konzervatismem a progresivismem. No, když se teď řeši, řeší, že jo, aktuální, to je to aktuální otázka manželství homosexuálů, tak si všimněte, že argument odpůrců bude vždycky zahrnovat i něco ve smyslu, že tradiční rodinu tvoří muž a žena, protože to tak vždycky bylo. No a druhá strana bude odporovat, že to přece není argument, že to tak vždycky bylo, protože můžeme říct o otroctví, ale to jsme pak taky zrušili a je to dobře a tak dále a tak dál. Všichni to znáte tyhle věčné spory konzervativců a progresivců. No, ale tahle problematika se může týkat třeba že, folkloru. Na jedné straně máme folklorní spolky, které se snaží především na Moravě udržovat lidové zvyky a kroje a hrát tradiční lidovou hudbu s kapelami, ale že vzpomínáme si všichni asi na scénu skunderova žertu, kde na vesnici pořádají jízdu králů a ve výsledku vznikne trapná situace, kdy se koně motají mezi proježdějícími auty a ten mladík, který má představovat krále, tak radši uteče na nějaké automobilové závody, nebo jak to tam je, no, protože už mu jsou prostě nějaké uvadající tradice nejasného původu ukradené. A no, podobně si můžeme ptát i na to, jestli má smysl udržovat na živu třeba různé žeho, dialekty. Když ve výsledku je dneska kvůli masovým médiím i neustálému stěhování celá republika tak propojená a promíchaná, že stejně většina z nás mluví interdialektem, obecnou češtinou, a podle přízvuku dnes už bezpečně poznáte maximálně tak lidi z ostravy a širšího okolí. No. A podobné úvahy můžeme uplatnit já nevím na koncept vlastenectví. Že, historikové nebo novináři nám že, pořád připomínají nějaké hrdinské osobnosti české historie parašutisty, že jo, Gabčíka, Kubiše, legionáře z první světové války, mistra Jana Husa, že jo, odbojáře, Balabána, Morávka, Josefa Mašína. A my si o nich čteme, že jo, a jsme hrdí asi obvykle na to, že to byli Češi. Ale pak vám zase někdo může oponovat tím, že, že, je iracionální být na něco či někoho hrdý jenom proto, že se ty lidi shodou okolností narodili ve stejné zemi jako my a reálně s námi nic nepojí. Jo, věc taky, že v současné době probíhající mistrovství ve fotbale. Já mám prostě radost, když vyhrají Češi nebo Němci, i když Němci teda ještě nevyhráli v době natáčení. Jo, I když mě ale s těmi konkrétními lidmi nepojí nic jiného, než nějaké jazykové a geografické vazby. Že? Každopádně já se nebudu pouštět do folkloru, historie ani politiky, pak ničemu z toho nerozumím a zůstanu radši u dějen literatury. No a v rámci dějin literatury či dějin umění vůbec představoval kritický bod rozchodu s tradicí začátek 20. století. Nástup avantgardy nebo vyhrocení modernismu směrem k jeho přepjaté formě, reprezentované tím, čemu jsme navykli říkat avantgarda, abych byl přesnější. Jo a jak si určitě pamatujete, ještě ze školy, nebo nejspíš z některého mého videa, pokud se díváte častěji, tak zkrátka začátek 20. století v mnoha ohledech skutečně vedl ke snahám zavrhnout minulost a pokusit se začít od začátku. A těch důvodů byla spousta. V první řadě to byla samozřejmě první světová válka. A jak píše hlavní teoretik české avantgardy Karel Daige, tak Starý svět zahynul spolu s vojáky v zákopech západní fronty. No, dalším impulzem, který samozřejmě s válkou souvisí, byla krize kapitalismu, kterou konec konců celkem vydatně reflektovala i tradiční moderna. A mimo umění se očividně projevil že jo, sérii socialistických nebo i fašistických revolucí. Asi nejradikálnější pokus o zničení starého světa představovala čínská kulturní revoluce komunistického vůdce že Mao Zedunga, která kromě spousty dalších průšvihů vedla ke zničení deseti tisíců tradičních čínských památek. No, proto se dnes v Číně považuje de facto za prastarou historickou architekturu že jo, budova z 19. století. A co mi přijde nejvtipnější nebo nejvíc ironické, tak celá ta slavná čínská medicína se dochovala jenom díky přepisům pořízeným Japonci v japonštině. Jo. A to už jsem zase odběhl nějakých 50 let do budoucnosti od bodu, o kterém chci mluvit, tedy začátku 20. století. A, a snahy téhle éry zbavit se nějak minulosti. Každopádně, když jsem mluvil o vzájemné provázanosti všech těch jevů, no, tak to se týká samozřejmě i umění a literatury. Ze své podstaty novátorská a antitradicionalistická avantgarda byla už od svých počátků spojená právě s komunismem. Nepočítáme-li mezi avantgardní směry futurismus a expresionismus? Osobně expresionismus k avantgardě nepočítám a futurismus jenom s výhradami. Ale to už je jedno, že? To je zase jen bezúčelné škatulkování. Ale co se snažím vysvětlit tou provázaností komunismu a avantgardy, je to, že oba tyhle, nazvěme je metanarrativy, mají společné mimo jiné ten takzvaný anticipační charakter. Tedy mají společné to, že odmítají minulost. Kapitalismus a feudalismus u komunismu a modernismus i tradiční umění u avantgardy. A programově se orientují na budoucnost, oba tyhle směry. Komunismus má že jo, teleologický charakter, slibuje, že se společnost dostane do nějaké utopické budoucnosti a avantgarde dělá v mnoha ohledech to též s uměním. Jednak jeho prostřednictvím slibuje to, co komunismus, tedy diktaturu proletariátu. A jednak v manifestech Avantgard velice často čteme o tom, jak bude nové umění jednoho dne vypadat. A aniž by ale avantgardní umění toho typu ti autoři skutečně tvořili. Oni jenom o něm mluví. Že? To by byl v našem prostředí můj oblíbený příklad poezie, kterou píší dělníci pro dělníky. K tomu chtěli čeští avantgardisté jednou dospět, jenže jak si narazili na ten problém, že dělníci nebývají moc dobří básníci. A tak nakonec ti Seifertové, Nezvalové a Volkrové psali poezie, ve které se alespoň do role dělníků stylizovali, když už zrovna nebyl po ruce žádný baťův dělník, který by byl schopný složit podivuhodného kouzelníka, město v slzách nebo těžkou hodinu. No a když už jsem zmínil ten trošku problematický futurismus, tak ten nebyl spojený s komunismem, ale s fašismem, že jo? Aspoň v Itálii teda. A konec konců pro tyhle dva narrativy vyplatí skoro to též, co pro komunismus a avantgardu. No, tedy, že odmítají starý svět, tu jeho dekadenci a úpadek, abych použil oblíbený termín nacistů, a očekávají příchod nového a lepšího světa, no, ve kterém bude vládnout nadřazená rasa, u arýská, u nacistů, že A židé a nebílí lidé nebudou existovat. Podřední byloši, jako třeba my slovani, se vrátí ke své původní roli od roku. Pokud mimochodem jste se někdy divili, jestli existuje vazba mezi slovy slovan a anglickým slave, nebo německým skláve, tak ano, existuje. Jsme národ. Od <laughs> Nicméně u fašismu a nacismu jsou ty vazby na tradici přece jen silnější než u komunismu. Protože fašismus kritizuje spíš bezprostřední minulost nebo i současnost. Za to ale fetišizuje ty národní mýty, že jo, historii, obecně jak národní minulost a podobné záležitosti. Jo, ale jak jsem říkal, dnešní díl nemá být o politice nejbrž o literatuře. Jen jsem chtěl poukázat na to, že vztah avantgardy a futurismu k tradici má vazby i na ty politické narrativy, k kterým tahle umělecká hnutí odkazují, či k nim i nějak ideologicky náleží. No ale tak či tak, většina avantgardních směrů je orientovaná na budoucnost. Zajímají je technologie, proti oslavě té podle nich chaotické přírody staví geometrii a městskou architekturu. Zajímají je nově vzniklé druhy umění, především film a fotografie a předválečné modernistické nebo tradiční umělce odmítají, jakožto zástupce nebo i obhájce toho zkaženého světa minulosti, feudálního a kapitalistického. No a jelikož avantgarda se v rámci elitního umění především v meziválečném období stala de facto mainstreamem, tak se logicky proti ní musel zvednout nějaký odpor. Jo, a tak se po celé Evropě v průběhu desátých a dvacátých let začaly objevovat autoři, Sami modernisti, kteří poukazovali na to, že celý ten anticipační štyk avantgardních autorů není nic víc než to nějaká retorická hra. Že samozřejmě můžeme a máme kritizovat minulost, která byla stejně nedokonalá, jako je nedokonalá současnost a, a i budoucnost, ale že není možné tradici ignorovat nebo kompletně odmítat. V Rusku to tvrdili takzvaní Akmeisté v čele s básníkem a teoretikem Osipem Mandlštamem. V anglicky mluvících zemích se proti tomu nebo se proti antitradicionalismu postavil nejhlasitě teda zmiňovaný T.S. Eliot, autor asi nejdůležitější studie na tohle téma, nazvané Tradice a individuální talent. Vyšla tuším 1919. Ve Francii vzniklo hnutí nazvané Návrat k řádu, které vedl básník Jean Cocteau. V Itálii fungovala avantgardní, ale přesto tradicionalistická skupina Valory Plastici. No a co bylo všem těmhle autorům nebo teoretikům společné? Kromě toho, že byli věřící mimochodem. Což asi taky má nějaký vliv. Protože konzervatismus a křesťanství jdou většinou ruku v ruce. Za to židé jsou z nějakého důvodu obvykle progresivní. Takže Mandelš tam byl buď výjimka, že on je židovského původu, i když nevím jistě, jestli to nebylo sekulární žid. A nebo taky nevím, jestli není progresivismus typický jen pro současné židovské obyvatelstvo. Protože pokud vím, tak jedním z následků holokaustu bylo i to, že velké procento Židů zůstalo Židy pouze etnicky a kulturně, ale přestali věřit v Boha. No, to je jedno. A zároveň všem těm autorům bylo společné to, že náboženství do literatury prakticky nemíchá. No, tady se vždycky člověku vybaví ten citát, tuším od Chestertona, že neexistuje nic jako katolický spisovatel, ale že zná spoustu spisovatelů, kteří jsou shodou okolností katolíci. Což je zajímavé od Angličana, že v Anglii moc katolíků není. No ale teda kromě náboženských východisek bylo všem těm tradicionalistům společné to, že upozorňovali na ten prostý fakt, že veškerá literatura vyrůstá z tradice národní a evropské kultury. No a na tom není nic objevného. Spíš se může zdát zarážející, že avantgarda se tuhle tradici pokoušela zapřít. Dobře, prostě nebýt Homéra, Hesioda, Ovidia, Danta nebo Shakespeara, tak nejen literatura či umění, ale prostě celá civilizace, že by vypadala úplně jinak. A Eliot upozorňuje na to, že nejen avantgarda, ale že i literární kritika považuje slovo tradice pomalu za nadávku. Že kritici pořád dělají to, co jsem na začátku zmiňoval, že dělám občas sám, tedy že se fixují na novátorství a že pokud není dílo nějakým způsobem objevné nebo šokující či převratné, tak, takže vlastně za nic nestojí. A tady mám, myslím, vlastně vypsaný citát. Elliot přímo píše. Cituji. S uspokojením prodléváme u toho, čím se básník liší od svých předchůdců, zvláště těch bezprostředních. Když však k básníkovi přistupujeme bez tohoto předsudku, často poznáme, že nejen nejlepší, ale také nejsvébytnější části jeho díla jsou právě ty, v nichž se nejvýrazněji projevuje nesmrtelnost mrtvých básníků, jeho předchůdců. Konec citace. Jo, on třeba říkal o Miltonovi, že Milton je nejsilnější tam, kde jako odkazuje přímo na Homéra a na Danta a na další autory. Že, že vlastně Milton je nejvíc Miltonovský tam, kde jako netvoří nové nápady, ale kde se nějak vyrovnává s těmi staršími autory. Jo. A každopádně tohle vám opět může přijít jako úplná samozřejmost, že každý umělec musí mít ponětí o svých předchůdcích. Že není prostě třeba zahazovat něco, co funguje prostě jen proto být za každou cenu originální. A sorry, že teď budu trošku kázat, já vím, že k tomu občas stihnu. Ale jestli mi něco utkvělo v souvislosti s tím, že jsem měl kdysi v časopisu na starosti začínající básníky, kteří nám posílali texty a chtěli, abychom je otiskli, tak vlastně vždycky, když jsem si pak dopisoval s těmi, kteří posílali vyloženě špatné věci, tak všem bylo společné to, že neměli načtené klasiky. Nikdo z nich nečetl Seiferta, Halase, ani, ani Nezvala, Máchu znali jenom z čítanky, když už něco četli, tak to byla současná poezie, no, těsnohlídek a Adam Borzič a podobní autoři, kteří jsou samozřejmě v pohodě. No, jenže oni právě moc dobře znají klasiky i dějiny literatury. No, to je fuč, už zase odbíjám od tématu. Nicméně, jestli bych mohl dát jednu radu mladičkým básničkám a básníkům z Korálky nad Kotníky, tak bych doporučil, aby víc četli a méně psali. Ale o čem jsem předtím mluvil? Jo, že vám může připadat úplně samozřejmé, že novátorství není nezbytně pozitivní hodnota? Jo. No, Pokud jste viděli moje videa, ale o těch velkých literárních teoriích 20. století, jo, o formalismu, hermeneutice, postmoderní dekonstrukci nebo recepční estetice, tak si možná vzpomenete, že jak v Rusku, tak i v Německu kladli na novátorství obrovský důraz. Jo. A opět, že částečně proto, že ruský formalismus byl spojený s avantgardou. A ti formalisté ruští používali ve vztahu k dějinám literatury termín o zvláštění. A zjednodušeně řečeno tvrdili, že literatura se vyvíjí prostřednictvím nějakého šoku. Pomocí toho, že umělec přijde s něčím novým a revolučním a ostatní ho začnou napodobovat. A vznikne tak nějaký nový styl a tak se prostě posouvají dějiny literatury. Prostě přišel u nás Mácha, jeho máj nejdřív skoro všichni nesnášeli, protože nekonvenoval dobovým náladám, jenže deset let po jeho smrti už jsme tady měli májovce, a a z Máchy byl největší básník své doby pomalu. No ne pomalu, úplně. A, a stejně tak představitelé jo, německé recepční estetiky, ti zas ten svůj klíčový pojem, že jo, o horizont očekávání. No, podle Hanse Roberta Jauze se literatura vyvíjí tak, že dobové publikum přistupuje k literárním textům s nějakým souborem předsudku. No a pokud nedokáže dílo tyhle předsudky narušit nebo zcela vyvrátit, tak takovému textu jako nenáleží prostor v literárnímu kanonu podle těchto německých teoretiků. A byl to vlastně až český uh, literární vědec, Jan Lukařovský, který tenhle problém částečně vyřešil tím, že zavedl termíny estetická hodnota, vývojová hodnota. Říkal, že literární dílo může mít estetickou hodnotu, i když není novátorské. Dejme tomu, G.B. Shaw nebyl žádný literární revolucionář, ale jeho díla čteme a máme rádi dodnes. No a potom můžou být díla, která sice nemají kdo ví jako estetickou hodnotu, za to ale přispívají vývoji umění. Protože že jo, dadaistická poezie, nebo ještě lépe, v černý čtverec na bílém pozadí, tak to prostě nemají asi objektivně že jo, estetickou hodnotu. Jo, za to ale tato díla vedla k nějaké diskuzi a později i k revoluci v umění, jo, ke změně uměleckého diskurzu. Hm? Ale tyhle všechny teoretické věci zmiňuju proto, že když přišel TS Eliot s názorem, že novátorství neznamená automaticky nějakou pozitivní hodnotu, tak to nebylo Stating Obvious, ale spíš naopak. Byl to názor, který šel mimo tehdejší mainstream elitního umění. Že, jak už jsem říkal, tak v té době byla mainstreamem de facto avantgarda. No, ale dobře, tohle bylo jen tak na objasnění kontextu a na objasnění toho, že. Vyzdvihování tradice bylo v době, kdy napsal Eliot svůj esej o tradici, v podstatě výjimečné. No ale ve zbytku videa bych chtěl vysvětlit důvody, kterými Eliot tradice obhajoval. Že to nám může ve výsledku sloužit k tomu, že se něco naučíme o literatuře. Že samotné konstatování, že tradice je užitečná, by asi jako výstup tohohle mého videa bylo dost nedostatečné. No a před chvílí jsem zmiňoval ty mladé začínající básníky, kteří mají pocit, že když vypíší nějaké své emoce či individuální prožitky, tak, tak vznikne nezbytně nějaká pravdivá výpověď o světě, nebo alespoň o nich samých. Ale problém ale je, že samotný fakt, že někdo prožívá nějaké pocity a dokáže je převést na papír, vlastně nic neznamená, pokud je jako pravdivou výpověď nepocitují i čtenáři. Jo a téhle určité zahleděnosti do vlastního individuálního prožívání světa se Eliot celkem otevřeně vysmívá. On píše v mém oblíbeném citátu. V každém kupé vlaku jedoucího na fotbalový zápas baníku Ostrava naleznete deset vlastníků vnitřního hlasu. Řídí se jim a nacházejí v něm věčné poselství marnivosti, strachu a chtíče. Pro ty, kdo poslušně naslouchají vnitřnímu hlasu, nemůže mít žádný z mých názorů na kritiku nejmenší cenu. Nepůjde jim totiž o to, aby nalezli nějaké obecné principy literární kritiky. Co také z principy, když máme vnitřní hlas. Konec citace. Asi jste pochopili, že ten baník Ostrava je můj převod. V originále jsou to fanoušci Swansea AFC. A no takže podle Eliota nemá smysl, když básník naslouchá nějakému svému vnitřnímu hlasu, instinktu, Tvoří nějaké vysoce individuální a spontánní umění. A na místo toho vyzdvihuje Eliot právě tradici. Něco, čemu taky říká na jiných místech simultánní řád evropské literatury. Takže on píše, že básník si musí uvědomit, že evropské myšlení, případně myšlení jeho vlastní země, je daleko důležitější než nějaké jeho soukromé myšlení, než ten jeho vysmívaný vnitřní hlas. A to evropské myšlení se neustále vyvíjí, že? jak dějiny postupují. Neustále se nabalují nové myšlenky a některé starší odpadají. Ale přesto není možné zapomenout na Homéra a zapomenout na Shakespearea a dokonce ani na skalní kresby magdalenských umělců. A on zároveň neříká, že by básníci neměli pracovat na základě vlastní lidské zkušenosti, vlastních emocí. Ale básník podle Eliota musí umět oba procesy oddělit, tedy proces tvorby a vlastního prožívání světa. On doslova říká, že nezáleží na velikosti a intenzitě emocí, ale na intenzitě samotného turčího procesu. Protože, jak už psal jinde, tak intenzivní emoce prožívá i ten fanoušek baníku. K tomu mám ještě jednu pěknou citaci. Hledáme-li novost na nesprávném místě, objevíme zvrácenost. Posláním básníka není mít nové emoce ale používat těch obyčejných, přetavovat je na poezii a vyjádřit tak pocity, které vlastně vůbec nejsou emocemi. A k tomu básníkovi poslouží stejně emoce, které nikdy nezažil, jako ty, které dobře zná. Poezie není vdělavém emocí, ale únikem od emocí. Není vyjadřováním osobnosti, ale únikem od osobnosti. To tohle, myslím, lépe to formulovat nejde, takže se o to nebudu pokoušet. No a pokud jde o Eliotův přístup ke kanonizovaným textům, k tomu zmiňovanému Homérovi a Shakespeareovi, tak on o nich píše, že je nutné takové autory znát. Že oni evidentně dokázali to, co by měl umět dokázat jakýkoliv aspirující básník. A sice vytvořit dílo, které nevyjadřuje autorovi vlastní emoce, ale dokáže promlouvat k emocím čtenářů napříč staletími. Johan Eliot, myslím, používá, jestli si dobře pamatuju, jako příklad takového momentu scénu z Iliady, kdy král Priamus přijde prosit Achille o to, aby mu vrátil tělo jeho syna Hektora, jo, kterého Achilleus zabil v souboji a pak ho sladčeného tahal za svým vozem kolem hradeb Troje. Ale já použiju jiný příklad. No, jo, dělal jsem to na Patreon epizodu o literárních zdrojích antických mýtů a na stará kolena jsem si poprvé přečetl epiku práce a dny od homérova pravděpodobného současníka Hesioda. A ta knížka obsahuje i mýtus o Prometeovi a Pandoře. No a ten příběh jistě všichni znáte, i když jste nečetli Hesioda. Totiž, že Prometeus ukradne Bohu moheň, a ti jednak potrestají jeho, že jo? to znáte to s tím klováním jater, ale ještě na oplátku potrestají lidi, jako všechny, a tím, že na ně sešlou ženy. A předtím žili na zemi sami muži a měli totální blahobyt. A neexistovaly nemoci ani strasti a lidi žili několikanásobně dál než dneska a tak dál. No a první žena, Pandora, přinese mužům čban. A navzdory pro varování, že nemají přijímat dary od Bohu, tak, tak ho otevře a vypustí z něj na svět všechny bolesti a nemoci a myriády jiných strastí, jak to píše Hesiodos. No a když Pandora vidí, co způsobila, tak Džbán zauře, jenže jediné, co zůstane na jeho dně, je shodou okolností naděje. Jo a tenhle skoro tři tisíce let starý příběh podle mě promluvá ke čtenářům napříč staletími. Jo, ani po těch uh, já nevím, třech tisících letech, nebo jak je starý, se nezměnilo nic na pravdivosti té metafory. Jo, stejně jako se nic nezměnilo na působivosti scény, v níž přijde v Homérovi Priamus prosit Achille o tělo svého syna. No a zároveň upozornil upozorňuje na další problém, který se možná někomu bude zdát samozřejmý, ale když jsem nad ním přemýšlel, tak mi, mi to připomnělo i různé problémy jako neliterárního světa. Protože on Eliot v první řadě upozorňoval v souvislosti s tradicí na to, že kultura k té, té které doby často tíhne k tomu vidět sebe samu jako nadřazenou minulosti. No, skoro každý okamžik v dějinách chápe sebe samého jako nějaký vrchol lidských dějin. No samozřejmě to neplatí bezpodmínečně. Během obou světových válek si lidi nejspíš nemysleli, že žijí v nejlepší době dějin. Nebo když zrovna řádila černá smrt, tak taky ne. Že? Hádám, že renesanční učenci chápali jako vrchol. Lidských dějin antiku. I když to je jenom moje naivní čtení Renesance, protože jsem se tou dobou někde moc nezabýval. Ale zkrátka fakt, že dnes máme iPhony, očividně neznamená, že je naše doba lepší než jiné doby. No, přesto ale, jak tak sleduju, třeba tu americkou politickou scénu, tak tam se pořád opakuje argument, že žijeme v nejlepší epoše ději. No? že se máme lépe než naši prarodiče. A zrovna u Američanů bych na to ani nesázel, no? i když u nás to nejspíš tak většinou je. A třeba britský lingvista a psycholog Steven Pinker ten na tomhle dokonce postavil svou kariéru. Píše knihy, ve kterých pomocí různých grafů a statistik dokládá, že současná doba je nejlepší v dějinách. I když ty jeho knížky už jsou pár let staré a nevím, jak mu s těmi statistikami zamíchala pandemie, opiová krize a podobné věci. No ale hodně jeho odporců tvrdí, že ty jeho statistiky ignorují žeho existenční hrozbu klimatické změny. Čiže věci jako snížená míra kriminality či průměrná délka života ve skutečnosti nekorelují se štěstím. Že jak jinak chcete ve výsledku měřit stav civilizace než tím, jak šťastní jsou lidi, kteří v ní žijí. A tahle problematika lze sledovat, i když se podíváme na literaturu. A ta je sice ještě subjektivnější než různá fakta týkající se vyspělosti civilizace, ale mně osobně třeba přijde, že prostě v první polovině 20. století vznikala lepší díla než ve druhé polovině. A nechci a nemůžu hodnotit současnou literaturu, protože od ní nemám časový odstup, ale rozhodně má Eliot pravdu v tom, že novější díla prostě neznamenají inherentně lepší díla. Stejně jako nová doba prostě neznamená lepší doba, i když to hodně lidí tvrdí. A když už jsem zmiňoval toho Hesioda a Homéra, tak oni i jejich antiční následovníci zkrátka napsali mnohem lepší díla, než jaká vznikla třeba o 2000 let později ve středověké Evropě. Ale to už je zase jiný problém, že všichni víme, že zkrátka v Evropě nastal po rozpadu Římského impéria velký kulturní úpadek. Na druhou stranu, když jsem teď řekl všechno o tom, jak má smysl ctít a číst klasiky, tak je zase potřeba být opatrný z jejich přeceňováním. Protože člověk pak může velice rychle sklouznout k tomu otravnému. Jo, za mého mládí to bývala jiná literatura, hudba, politická kultura, cokoliv dalšího. A jen tak na okraj. Já jsem si v poslední době dělal nějaký výzkum týkající se rétoriky současných neonacistů. O tom možná taky někdy bude video, i když opět je to téma trochu mimo zájem mého kanálu. A tenhle výzkum se ale dělá relativně snadno, protože jak mají v Americe tu téměř absolutní svobodu slova a není tam trestné šířit věci jako popírání holokaustu či prosazování krajně pravicových myšlenek, tak s tím souvisí i to, že existuje řada přiznaně neonacistických veřejných figur, které se účastní politických debat. No a jak, jak, už jsem zmiňoval, že termíny jako dekadence a úpadek jsou pro nacisty typické, tak to se týká i literatury. A protože jeden příklad za všechny, poslouchal jsem teď debatu liberálního youtubera, který si říká Destiny, možná ho znáte, s neonacistou Erikem Strykerem. Toho doufám neznáte. A striker jednak argumentoval tím, že prostě Černoši způsobili úpadek hudby a že místo Mozarta a Wagnera dnes lidi poslouchají hip-hop a rap. A právě v souvislosti s literaturou se toho Destinyho ptal, jestli si vážně myslí, že Harry Potter má stejnou hodnotu jako Melvilleová bílá velryba a tak dále. A takhle, ač to dělám nerad, tak souhlasím vlastně s nacistou Strykerem v tom, že, že mi přijde Wagner lepší než Hip Hop a Melville lepší než Rowlingova. Na druhou stranu, ale tohle bylo, že od Strikera hodně lacený pokus o diskreditaci současné kultury. A vystudovaný muzikolog Destiny ho na tom taky pořádně vykoupal. Rulingovou myslím nikdo nepovažuje za vrchol současné umělecké literatury. Na rozdíl od Melvilla v jeho době. A třeba Lorán Binet, Umberto Eco, Cormac McCarthy rozhodně píší knihy, které nejsou o nic horší než, než Moby Dick. Jo. A pokud jde o hudbu, tak z černožské tradice zároveň vyrostly všechny možné odrůdy jazzu. Že? A opět Miles Davis nebo John Coltrane nejsou o nic horší než Wagner. Podle mě osobně jsou lepší než Mozart. Jo. To je prostě, se Mozarta nikdy neměl rád, ale to je jedno, nejsem muzikolog. Ale prostě chci jen zmínit to, že tradici na druhou stranu jako nemá smysl zase přeceňovat. Že? Ale. Abychom se, tak jsem se úplně příšerně, abychom se vrátili k Eliotovi a jeho tradicionalistickým současníkům, tak oni samozřejmě taky neříkají, že nemáme číst moderní literaturu a máme zůstat jen u antických nebo renesančních spisovatelů. To je nesmysl, že? Ale říkají, že na ně máme navazovat a pokoušet se jejich myšlenky, nebo ty emoce, jak říká Eliot, vyjadřovat v kontextu epochy, ve které právě žijeme. Eliot tohle formuluje následovně. Cituji: Tradici nelze zdědit a chcete-li ji mít, musíte si jí získat usilovnou prací. <kly> Předpokládá především historické vědomí. A historické vědomí znamená schopnost vnímat nejen minulost minulosti, ale i přítomnost minulosti. A zajímavé je, že nezávisle na sobě se podobný argument začal objevovat po celé Evropě. Tedy argument, že jednak je třeba reflektovat tradici a přeměňovat ji pomocí reflexe současného světa. Ale tak je různým teoretikům společná ta myšlenka, že si máme vykašlat, jak, jak tady psal Eliot, na řeči o talentu a genialitě. Dobře, pokud chcete stvořit skutečně velké umělecké dílo, tak talent je jenom drobnost a všechno ostatní je tvrdá práce. Když už jsem zmiňoval od saxofonistu Jana Coltrane, tak že jo. On byl určitě talentovaný, ale přes den cvičil 8 hodin, pak odehrál koncert a když se vrátil na hotel, tak před spaním ještě si dal dvě hodiny stupnice. Že? A tedy pokud jde o ostatní evropské teoretiky říkající to též co Eliot, tak u Rusa, nebo on to byl, myslím, Ukrajina původem, u Osypa Mandloštama, tam zase čteme následující. Cituji. Často slýcháme, je to dobré, ale je to staré, je to minulost. Já ale říkám, že minulost se ještě nezrodila. Ve skutečnosti ještě neexistovala. Chceme znovu vídea, Puškina a Katula. Historický Ovidius, Puškin a Katulus nás neuspokojují. Jo? Takže zkrátka, jasně, vnímat nebo respektovat a reflektovat klasiky, ale pokoušet se vlastně vytvářet nové. Jo? Opět nic komplikovaného, ale na svou dobu revoluční názor. No. A na jiném místě zase tam píše velice barvitě o tom, že básníci mají chodit po literárních polích a rozorávat nánosy kulturní paměti národa a tak podobně. A stejné prohlášení týkající se reflexe a přeměňování klasiky v, soudobé, no v současné literatuře čteme i u českého meziválečného teoretika no, Bedřicha Fučíka, který říká, že tradice je základní životní pocit a ohnisko, ze kterého vychází život. No. A zároveň ale stále pokračuje a rozrůstá se a posiluje se a násobí. Tady opět slyšíte o ozvuky toho Eliotova článku. I když já si nemyslím, že Fučík Eliota četl, i když teoreticky to je možné. A tady mám, myslím, ještě jeden poslední citát od Fučíkova kolegy Miloše Dvořáka, který píše o dílech Jana Čepa následující. Cituji. V čepových zelených iskrách, jakož i v další proze vílie, je cítit tradici Durychovu. Ale není to učepa nic epigonského. Je to všechno vysloveno s novou silou a novou odvahou. Je to něco, co je v skutku hodno slova tradice. Jo? Tedy opět myšlenka, že litráti musí znát své předchůdce, mrtvé básníky, i když Durych tenkrát ještě žil, a navazovat na ně a učit se od nich. Nicméně ve výsledku vytvořit nějaký nový tvar, Nový náhled na již jednou vyslovené a formulované příběhy nebo emoce. Jo? A tím pak vlastně má dojít k syntéze, dojít ke spojení kulturního dědictví se současnou dobou. No a když se podíváme na díla z doby, o které dnes mluvíme, tak třeba ti britští modernisté kolem Eliota přesně v tomhle duchu taky tvořili. Jo? Jeho vlastní texty, nejznámější samozřejmě Pustá země, nebo třeba Joyce Odysseus, tak ty jsou na jedné straně reflexí klasiků evropské literatury. No, zároveň jsou také radikálně novátorské. Odysseus už názvem hlásí jo? ale přesto je experimentálnější než všechny avantgardní experimenty. A pokud jde o texty avantgardních autorů, které přežily a čteme je dodnes, tak v nich se ve výsledku děje to samé. No, Seifferty Nezval taky reflektují starší literaturu. Užívají biblické motivy, odkazy na antiku. I nadkadlečka. Ale zároveň přinášejí nové postupy. I tematizují fenomény své vlastní doby. Takže říkal jsem to už dvakrát, ale zopakuju to do třetice. Tradici zkrátka nelze v literární produkci ignorovat a i když se o to někdo pokouší, nakonec se tomu nevyhne. Alespoň tedy pokud chce napsat umělecky hodnotné dílo. A to neznamená, že by neexistovaly výjimky. A přestože vám něco takového může přijít jako úplná samozřejmost, tak evropská literární věda dlouhá desetiletí předstírala, že dobré je jenom to, co je nové. A dokonce i ta současná postmoderná, ale opět, jakkoliv vypadá experimentálně, tak je do velké míry postavená na intertextualitě, na odkazech na jiné autory. A třeba, že jsou to odkazy často ironické nebo tíhnoucí k parodii, nic to nemění na tom, že i současní postmoderní autoři žijí z odkazů minulosti. No ale opět pokoušejí se ho aplikovat na současnost. Takže pokud má zkrátka epizoda mít nějaké ponaučení, tak by asi znělo nějak v tom smyslu, že pokud jste autoři a chcete tvořit nějaká hodnotná umělecká díla, prostě se nevyhnete tomu, abyste nejdřív načetli kanonizovanou literaturu. A to též platí i pokud jste jenom čtenáři. No, tak jako já, protože já nepíšu. Tedy že pokud chcete číst jenom současnou literaturu a ignorovat klasiku, jo, máte dvě možnosti. Buď číst pouze mainstream nebo brak, a nebo číst uměleckou literaturu, ale nechápat ji v celé její komplexnosti. Protože, jak už jsem určitě zmiňoval, tak postmoderní literatura, současná, má obvykle tu vlastnost, že obsahuje různé vrstvy. Jo? Na povrchu se tváří jako mainstream, dobře se čte i lidem bez znalostí kanonu, ale kromě toho obsahuje i různé ukryté vrstvy, odkazující na jiné autory, jo? na starší texty, na filozofii nebo historické události. A když tyhle vrstvy nedokážete odkrývat, tak sami sebe pasujete do role těch mainstreamových čtenářů postmoderny, kterým je určená jen ta nejpovrchnější vrstva současné umělecké literatury. A to doufám nechcete. No a tohle je nejspíš i jeden z důvodů, proč na středních školách dnes vyžadujeme znalost kanonické literatury i od lidí, kteří se literatuře nehodlají profesně věnovat. A to je myslím všechno. Chtěl jsem dneska pomocí příkladu Eliota a jeho kolegů popsat, vlastně jeden moment v dějinách literatury, kdy došlo k velkému střetu e, novátorství a tradicionalismu. A, a zároveň se pokusit aplikovat tyhle stolec staré myšlenky i na současnou dobu, ale nevím, jestli se mi to úplně povedlo. Doufám, že to bylo tak nějak srozumitelné. No, ať no, a když už jste video dokoukali až sem, tak vám za odměnu ještě řeknu o nějakých plánech pro nejbližší budoucnost. Ale jednak teď máme evidentně po sezóně, takže videa budou vycházet přes prázdniny asi s trochu nižší frekvencí. Kromě toho se za dva týdny žení náš externí filozof Michal, takže mě a Dana čeká příští týden rozloučka ze svobodou a týden potom samotná svatba, takže nevím, jistě, jestli, jestli stihneme něco vydat, ale samozřejmě se pokusíme. A zároveň se nade mnou někdo tam nahoře smiloval, nejspíše vedoucí katedry, a vzali mě zpátky na univerzitu, takže pokud třeba nastupujete od září na Olomouckou bohemistiku, tak se budeme výdat osobně. I když nejspíš jenom na chodbách a učit vás budu maximálně jenom jako záskok, pokud bude zrovna kolega hrabal nemocný nebo na nějaké konferenci. Ale co je v souvislosti s tím důležitější, tak si konečně můžu dovolit zrealizovat nový projekt, který jsem plánoval a zatili mi ho zrušené maturity a s nimi spojený ztracený příjem z YouTube money. Protože, jak pravil klasik Jiří Babica, ich bin ein gamer, takže bych se chtěl trošku víc věnovat počítačovým hrám. A očividně mi nejde o to hrát nějaké střílečky nebo sporty ale spíš se věnovat hrám s příběhem. Především, že RPGčkám. A pokoušet se z pohledu literárního teoretika zkoumat, jak se ve hrách vlastně liší to podávání narrativů od klasické literatury. Jaké výhody nebo nevýhody ty hry mají. Jaký je jejich vztah k literární tradice a tak podobně. A asi to budu dělat tak, že budu streamovat na Twitchi. A pokud z dané hry dokážu dostat hodně zajímavých poznatků, tak to pak můžu přetavit i v YouTubeové video. Ještě uvidíme. A napraví mi ty série jako Baldur's Gate, Mass Effect, Pillars of Eternity, Fallout, Elder Scrolls. A jsem samozřejmě otevřený i vašim návrhům, proto to vlastně říkám, že jo. Protože se v herním světě za kdo ví, jak neorientuju. A kromě toho bych chtěl taky udělat ještě hru Crusader Kings, která sice není tak zajímavá z literárního hlediska, ale je velice historicky autentická a je to taky, myslím, zajímavý materiál. Uvidíme. Ale nejdřív mi musí Dan postavit herní počítač a jelikož nejsou teďka k dostání grafické karty, tak ještě nevím, kdy to bude. No a to je pro dnešek asi všechno. A znáte Drill, pokud se vám video líbilo nebo jste se něco naučili, dejte like, komentujte a sdílejte. A pokud ještě neodebíráte, tak prosím dejte odběr. Já to moc dobře vím, že většina diváků nejsou odběratele a už bych se fakt rád dohrabal k těm 30 tisícům odběru. I když je mi jasné, že teď přes prázdniny to moc přibývat nebude. Protože jednak nikdo nechce moc přemýšlet nad literaturou, když je venku hezky. A jednak teď totálně odpadnou diváci z řad studentů. A kromě toho asi nevím, jestli to je vidět na kameře, ale už teď se potím jak prase před zabíjačkou, že tady na mě pálí světla z obou stran a venku je asi 30 stupňů. Ale hele, zkuste mi udělat radost a do konce léta se dostat aspoň na těch 30k odběratelů. A ještě větší radost mi uděláte, když nám přispějete na Patreonu, protože díky tomu pak máme zdaném peníze na pivo, nebo třeba na to streamování her se zajímavými příběhy. A to je pro dnešek všechno a kdybychom se neviděli příští týden, tak se určitě uvidíme za dva týdny. A pokud jste Olomouce, tak mě bez tak uvidíte na zahrádce nějaké hospody. V takovém případě klidně přijďte na pokec. A zdar.